Zdraví vás i na dev a vítá vás už u sedmé... Počkat. Chyba ve výpočtech. Jo, už u osmýho... Počkat. Šestka byla Angel of Darkness, sedmička Legend, no. Takže teďko osmička, no tak už u osmé části, no. Omlouvám se za jakýsi menší chyby. Ale stejně jsem tak přemýšlela, jestli to bude Tomb Raider Underworld nebo Anniversary. Takže aneb, co takhle si to dát ještě jednou. Takže to už je jasný, že jde o Tomb Raider Anniversary. Řekla jsem si, že to jde takhle pěkně po těch rokách. Stejně na začátku Underworldu připomenu, co jak nám to skončilo v Anniversary, takže ztratit se prostě nestratíme. A tady nějak tak nebude k tomu moc co říct. Protože původní prostředí i celý původní děj z původního Tomb Raider je zachovaný. Stejný lokace, akorát jsou tam navíc přidat nějaký nepřátelé nebo nějak ten puzzle prostě upravený, jiný ty skoky, ale jinak je všechno prostě zachovaný. Akorát hudba vylepšená, engine z Legendu ve spolupráci s Nvidia engine, jo, prosím vás, kdybyste tady byli nějaký lajci, co to neví. Tak když to mám říct úplně laicky, prostě motor, díky kterému to prostě má fachat tak, jak má. A Preža Lara už byla vlastně tenkrát nejvíc člověk, nejvíc herní postava, co byla prostě, měla prostě emoce, protože jinak vám tam Lara měla pořád ksich úplně stejně, nebo úplně jenom, jestli byla takzvaně nastraná nebo něco jiného. Nebo zaujatě, že měla ty dokumenty o tom Skianu, když se vloupala do toho mrakodrapu společnosti Nautilus Technology, no tak právě. Ale jinak, že by hnula brvou, to vůbec ne. I když teďko se to rozděluje na dva tábory. Jedním se to líbí, jako říkají, že je to dobrý, ale druhý tábor zase říká, že už to nemá to kouzlo a že už tomu něco chybí. Já se teda přikládám k druhému táboru, nebo k prvnímu, záleží na tom, v jakém pořadí bych to řekla. Ale i když byste si mohli myslet, že když jsem se narodila v roce 2003, takže bych asi jako logicky měla mít radši Tomb Raider Anniversary, protože to už jsem byla na světě, že jo? No jo, ale to by byl nějaký Tomb Raider tenkrát úplně volný. To se bude dát nějakou takzvanou hovadinu, kterou tady jsme tady nebudu jmenovat. No prostě, no tak to plásnu, bože, Purple Place, nějaký dortičky tam byly, já nevím co už. No teda vím, ale nebudu to tady o to kecat. A nějaký Tomb Raider to vůbec, o Tomb Raider jsem zjistil, až když mi bylo tak těch 13-14, to tak mohlo být, ale dřív prostě ne. No tak jak bych mohla vědět ještě nějaký Anniversary. Takže já se teda víc přikládám k tomu původnímu, protože říkám, tady jde o to kouzlo, tam už to kouzlo prostě nebylo. Protože ta grafika na tu dobu byla už tak dokonalá, že už prostě žádné na té kozy nic. Spíš naopak boink boink. Protože co máme na mysli tím boink? No, že bychom se zase mohli vznášet leda tak, jak na vzducholodi. Takže to už jsme zase probrali grafiku, děj ten snad tady nemusím říkat, prostě zase, vezmu to tak rychle zase, Lara opět pátrá potom Skianu, to je každý něco jinýho. Tak abyste si nemysleli, že myslím to stejný, ale no to přitom to stejný není. Skian to byla tady díka vědovice, to je Skian, jako něco horskýho, no. Že je to někde až ve obloze, no, prostě. Česká je obloha. No nebudu vám tady dávat lekci z angličtiny. A zase končí to výbuchem pyramidy a blablabla. Co? A Lara porazí to mozum, který na ní prostě hodí na tlam. Na tlam by teda měla být mrtvá. Ale jak už jsem řekla v Anniversary, teda co to mělo v Legendu, tak není. A level jsem nebudu určitě dávat stejné to City of Canon jako předtím, to samozřejmě ne, ale dáme se ten třetí, typický ikonický. Druhohory s T-Rexem. To jsem původně chtěla dát do Tomb Raider jedničky, úplně do toho původního, ale vzhledem tomu, že jsem to měla v nějaké jiné evoluci, tak už jsem si řekla, že to tam dávat nebudu, že by to jako, proč to dávat stejné. Takže to mám taky trošku jiný. Sometimes, to understand your present, you have to go back to your past. And this time, things will be different.
Takže trailer máme za sebou, celkový zhodnocení, všechno máme za sebou. Takže nevím, co bychom tady potom chtěli víc kecat. Když je to remake, tak je vlastně všechno stejný. Akorát je to jenom vylepšení a přístupnější pro nový generace. Takže jak jsem říkala, to něco, ta část svak, jak už jsem tušila, bude hodně krátká. A taky, že byla. Snažila jsem se to nějak natáhnout, aspoň tím levelem, tím spotem nebo něco. A tuto evidentně moc natáhnout nejde prostě. Že jako, co říct něčem, co už vlastně jednou bylo udělané akorát v novém kabátě. Takže to by bylo od 8. dílu, z mého dokumentárního seriálu Evoluce Tomb Raider, všechno. Takže nazdravíme se příště.